Hezký den, milí diváci. S velkou radostí vítám ve studiu Miroslava Zelinku. Ahoj, pojď u nás, vítám. Já jsem si dala záležet na Miroslav, že to je za prvé krásné jméno a za druhé valem jsem ti řekla Zdeněk. Jako všichni. Míro, jak se máš, jak se ti daří? No, tak je to složitá doba. Je to složitá doba a jako připadá mi, že úkolů mám čím dál tím víc. No, protože se snažím, třeba to jsou takové věci, které se můžou zdát jako ne úplně důležitý, ale třeba ty moje meditace se překládají do němčiny, do angličtiny a do ruštiny a namlouvají se v těchto řečech, takže zejména meditaci na srdeční čakru, která je asi teď nejvíc potřeba, takže je to hodně. No. Tak teď jsem byl těch 14 dní v tom Chorvatsku, tak to se vždycky všechno nahromadí, takže je to náročný, ale hezký zase na druhou stranu. Co je na tom čase nejnáročnější, nejenom pro tebe, ale pro většinu lidí, z tvýho pohledu? Tak já myslím, že jsou to ty dopadající energie. Je to opravdu, je to hodně silné, já na to stále upozorňuji ty lidi a oni mi taky za to děkujou, protože se dovídají to, že to není jenom jejich problém, nebo že nestárnou a podobně. Že? Dokonce jsem dostal jeden e-mail, když jsem upozornil, že nejtěžší energie jsou v neděli, v pondělí, tak napsali, i náš dvouletý labrador to tak prožívá těžko. Já můžu potvrdit, že pondělky jsou opravdu nejhorší. No, je to opravdu složitý a já na to upozorňuji z toho důvodu, aby lidi, pokud můžou, protože to vždycky možné není, aby si nějaké ty zejména fyzicky náročné věci neplánovali na neděli a pondělí, protože opravdu lepší třeba, říkám, píšou mi neděli, celou neděli jsem spala. Prostě, že opravdu je to hodně silný. Já nevím. Máš to nějaké vysvětlení, že třeba pondělí je ve znamení měsíce nebo ve vibraci měsíce, dalo by se to nějak jako vysvětlit, že teda podvědomí, nevědomí, ale ta neděle? Já jsem, jako když jsem se ptal kamarádů nahoře, že jo, tak spíš jako říkali, že to, proč na to pondělí úplně nevím, ale na tu neděli je to logický, protože to člověk přece jenom má šanci jako si lehnout a nic nedělat, že jo. Ale spíš to vypadá tak, že ty energie jsou koncentrované na ten víkend, jo? Protože oni do nás teď perou čím dál tím silnější energie. A právě na ten víkend, aby byla šance s tím zpracovat, ale bohužel ten dopad někdy bývá až v tom pondělí, jo? Že to se to začne projevovat. Že? A oni ty energie jsou náročné v tom, že oni vlastně to působení je tak, že transformují to tělo. A ten transformační proces proto tělo je energeticky opravdu hodně náročný. Ano. Takže bohužel třeba musíme víc odpočívat. My jsme vlastně teď ve fázi transformace těla. A ty časy, kdy se transformovaly hlavně bloky nebo ty vyšší vibrace nebo vyšší těla, jsou už dávno pryč. A já to sama můžu potvrdit, že si připadám mnohem těžší než dřív, jako fyzicky a jsem i těžší. A přestože jím míň než dřív, tak vůbec nic nemůžu spálit, prostě mi to tělo nespaluje a to opravdu mám kolikrát pocit, že musím hladovět, abych vůbec jako nějak se cítila dobře. A taky si říkám, už se těším, až to skončí. Bohužel ta realita, že to tělo je nejpomalejší, ty nejnižší vibrace jsou nejpomalejší a že tam těch bloků teda máme všichni dost. Takže nemůžeme si žít iluzi, že to prostě bude záležitost jednoho měsíce nebo pár měsíců. To už není teda. Ale pravda je, že právě s tím příjmem jídla, já myslím, že tím, jak sem proudí ty energie z kosmu, tak je to zvýšený příliv prány. Ano. Takže jako energie, že, protože když vezmeme, že máme ta tři složky, kyslík, potrava a prána, ano. Tak ty prány teď proudí opravdu hodně a potřebujeme daleko méně jídla. Ale když to jídlo je dobrý, no, to je těžký. Ne, ale ono to ještě problém to, že jak působí ty energie, že jo, tak je to náročný na psychiku. Že? Přesně. A to, jak je to náročný na psychiku, no, tak jak se to dá řešit? Zvířata, když mají stres, tak jdou a nažerou se. Přesně, že jo? Ale lidi dělají to samý. Lidi dělají to samý, no. Otevřou si lednici. No, takže potom je to takový, jako v rozporu, že bychom měli méně jíst, ale přitom zase ta psychika nás nutí to zajíst, jo, takže. Přesně tak to je. No. A kolikrát to tělo nejenom teda, že ta psychika těm taky strádá, ale ono, jak je v těch svých nízkých vibracích, ono vyžaduje tu svoji energii.
Takže určitě pamatuješ časy. Mrtvých bytostí. No spíš toho jídla. No, no tak to jsou všechno mrtvý bytosti. Tak já vycházím z toho, že třeba my maso nejíme. Že no to nevadí, ale rostlinky jsou taky bytosti. No taky no. Svým způsobem. Jo, svým způsobem jo. Ale... No, takže... Ale máš pravdu, prostě tu svoji energii vyžaduje. Hmm. Čili člověk si připadá jako v kleci, že byly doby, kdy nemusel jíst, protože prostě opravdu ta energie ho cítila a to tělo nepotřebovalo. A teď si samo řekne a si říká, no já ti dám pořádnou porci, ale pak už to spolu nezhubneme, co budeme dělat. Ne, tak je to pravda, že já jsem držel nejdelší hladovku 42 dní. Hmm. Už je to dlouho. Ale teďko se mi třeba nedaří držet ani 5 dní. Já prostě to nevydržím. Ano. A jako jim hodně málo třeba. Ale ta potřeba nějaká, něco přesně tam dostat je. Sice jsou to třeba rajčata nebo tak. Jo, ale že nevydržím jako 5 dní úplně bez jídla, teď mi to dělá problém. No. Mám úplně stejný problémy a vím, že s tím momentálně nic asi neuděláme. Že musíme tomu tělu dovolit se transformovat, vyčistit se, očistit se. Ale já bych si tu transformaci spíš představil, že se to břicho bude zmenšovat a ne zvětšovat. Ale víš, co je zajímavé, to určitě taky jsi si všiml. Když jako to tělo se čistí, tak ty bloky se hrnou ven ze všech těch jako částí těla. A máš pocit, že momentálně jsi adept na Michelina, že vypadáš jako Michelin, že prostě člověk se na něm nafoukne. A než ty bloky vyjdou ven, tak si připadá odhulí, nateklý, nafouklý. Tak, všiml jsi z toho? Máš to taky tak? Nechci, aby to vypadalo nějak, jako, že se vytahuji, ale já jsem na sobě pracoval jako dost v předchozích letech. Takže no já 25 let každý den. Že už jsem se jako docela vyčistil, že už tam ty bloky tolik nejsou. Jo, takže ono záleží na tom, jak jsi tady byl inkarnací, viď? No, hodně. No, nápodobně. Ne, že spíš myslím, že jako teďko pomáhám čistit bloky ostatních lidí, no. Takže trochu už snad teda tohle mám částečně za sebou, kdy člověk nikdy neví, jako co se, jak se tomu říká, který kostlivce ze skříně se objeví, když se člověk do nějaké stresové situace. Proto já lidem radím, protože jsou lidi, kteří říkají, že mají vždycky jenom příjemné meditace, že jo? Tak jim radím, aby nebo příjemné stavy, rozšířeno vědomí, nemají žádný ty, jak se tomu říká, ten bad trip, že jo? Tak tím raději jen se zavrtej do hloubky, podívej se do toho nitra, ono tam určitě najdeš, protože pak, když to vyleze v okamžiku, když to člověk nečeká, tak to samotně toho člověka překvapí, jak se chová. Přesně jo? Tak. Že prostě najednou z ničeho nic je agresivní, neadekvátně tomu, co by od sebe předpokládal, že jo? Takže z toho důvodu je dobrý teda jako šťourat se v sobě docela. No já to mám teda přímo tak nastavený. 25 let se denně v sobě šťourám. No. A nedám pokoj, dokud Česko nedostanu ven. A ono to ani se mnou není jako jednoduchý být v blízkosti, protože to mám takhle nastavený a každý, kdo se ke mně přiblíží, tak má jistý, že se bude čistit. protože prostě být zdravý člověk je prostě pro mě na prvním místě a zdraví je pro mě to, že být prostě nezatížen minulostí. A je to jedno, jestli tady byl člověk 10 životů, 50 životů, 100 životů, ale prostě je to hezký odsaď odejít s tím, že jsme tady všechno mohli očistit a nechat. A teď o tom to teď ten čas je, že jo? Se, no, vlastně, o to jde? Je to hodně. My jsme všichni úplně přesně v tom módu. Jenom někdo to dělá vědomě. A někdo nevědomě a někdo teda i nechtěně. Ale ať chceme nebo nechceme, všichni vlastně jsme celý to lidstvo je nastavení na transformaci. To znamená očistit se od toho starého, nepříjemného, viď? No. A nechat si jenom ty zkušenosti. Někde je to drsný, no. Trochu. To je. Já vím, že teď, jak jsem dělal na tom semináři ty meditace, to právě jako můžu posoudit, jak se to zlepšilo proti loňskému roku. Jak se to dostává do toho morfogenického pole. No. Jo, těch lidí, ta schopnost meditovat, někam se dostat, odvést si přisedlíka, co tam měli za zážitky jako z těch minulých životů. Že jo. To bylo docela drastický. Jako to, jako já vždycky říkám, že třeba by měl nějaký drastický zážitek, jsem říkal, jako na svém vlastním těle. Jo. Třeba znásilnění a takové věci. Říkám, pozor, ale podívej se ještě do toho předchozího života, komu si ubližovala ty, že jo. A právě, když mluvím o konkrétní ženě, tak ta právě tam se mi potom zastihl, jak říkal, no, to bylo ještě daleko horší, když viděla, komu ubližovala. Hmm. Ale na druhé straně se zase vyčistila. Hmm. Ale mluvím o tom, protože prostě se to do toho morfogenického pole, jako minimálně teda v Česku nebo na Slovensku,
dostává, že ty lidi jsou prostě schopni daleko víc na sobě pracovat, ano, daleko víc komunikovat s Nadia nebo s takovými bytostmi. A jako v této oblasti teda vidím pozitivní posun, i když samozřejmě nedá se odmyslet, že se pohybuji v určité komunitě lidí, že jo? Protože takový nějaký vrcholový potitici na můj seminář nepřijedou, ale že by ho potřebovali. Škoda, že by ho potřebovali. Zrovna ze všech nejvíc. No. Pohodně mají všichni přisedlíka, takže... Kdyby jenom jednoho. No, kdyby jenom jednoho. Bylo by tady blaze. Ale víš co, my jsme se v zákulisí spolu bavili, že před 10 lety sotva lidi viděli, co je to přisedlík. Před 5 lety už to začali chápat a začali si jim zpomáhat a v poslední době už jsou schopní sami si ho odvíst. Ano, ano. Jak se ta doba je to úžasný posun. No, to, jo, to je fakt. A že vlastně ty už ty lidi přímo učíš, aby si ho sami odvedli. Vi? No samozřejmě. To by před 5 lety nebylo možný. Celý to, co se snažím, je pomáhat lidem tak, abych už jim nemusel pomáhat. No, ale že ty lidi jsou teď toho schopní. Před 5 lety určitě nebyli toho schopní. No tak před 5 lety ani nevěděli, co to je přisedlík většinou. Takže... Ne, já myslím, že, jako, že jsem v této oblasti pomohl jednou věcí, a to je to, že jsem už jenom jediným věcí, že jsem to nazval přisedlík. Protože oni tomu říkali diskarnát, jo. A když člověk slyší diskarnát, tak si řekne, no co to je, to prostě, když to vypadá už tak ošklivě, že jo, diskarnát, že jo. A když jsem to nazval přisedlíkem, tak je to takový milejší, takový přirozenější a hlavně si pod tím člověk už něco umí představit, že jo, že jako přisedlá duše, no. Takže myslím, že ta popularizace hodně pomohla, že se lidi o tom vůbec dověděli, že něco takového existuje. Ani... Čili to tvůj pojem? Je to tvoje slovo? No, přisedlíka jsem vymyslel. A vymyslel jsem... A nepetou se to lidi s usedlíkama? Usedlík je podobný. To máš pravdu. Ne, tak usedlík je... Přisedlík je duše, která se přisedne. No jasný, to, že jo. A usedlík je na nemovitosti. Že? No. To je duše, která jako neodešla nahoru a zůstává z nemovitosti. Ne, to jsou právě hezký ty názvy, že to z toho jako plyne. A i teda ten název, co jsem tomu dal, ta přisedlíkologie, že jo. Že to pomáhá těm lidem, že je to takový jako jednoduchý, srozumitelný a tak. Takže hodně lidem to pomáhá a někdy ty výsledky jsou fakt jako neuvěřitelné. A nazýváš taky entity, které jsou daleko většího kalibru, daleko náročnější, opravdu skutečný obrovský diskarnáty, třeba hodně temné bytosti. Nazýváš je i taky tak, nebo to dáš tomu nějaký drastičnější název? Ne, proč? Jo, no, taky přisedlá, že jo, vlastně. No, tak... Občas se na mě ošklivě obořej, když je odvádím. To, ani, to tady nemůžu citovat. To si dokáže představit, co dokávím, co dokážu. To tady ani nemůžu citovat. Co, jako když to někde potom říkám v takovém tom kroužku, tak všichni se válejí smíchy, co se na mě vychrlo někdy. Ale ne, já myslím, že opravdu je dobrý, že se to do podvědomí těch lidí dostalo. Jo. Mě fascinuje, když mi napíše nějaká žena, že na mě doporučení dostala od školní psycholožky. Nebo od své psychiatrině. Jo, to potěší. No, že se to takhle šíří. Mm-hmm. No, že prostě se ta informace, to poznání přece jenom začíná dostávat jako mezi lidi. Že? Míro, a jak to všechno zvládáš? Kolikrát jsem si říkala, těch lidí, co se na tebe obrací, stačí udělat někde nějaký rozhovor a být o tobě zase víc lidí. Jak to zvládáš časově? Teď per mail, ty myslím, že zanecháváš i svoje telefonní číslo. Jak ne, to zvládáš? Ne, už ne, telefonní číslo ne. Už ne. Ale ne. Jak to zvládáš časově? Protože to je právě problém, protože ty lidi, když ti zavolají, tak oni se potřebují vypovídat, tak to bych strávil den telefonem. No právě. No někdy těžko, no někdy. Já teda mám 3 kamarádky, bych to tak nazval, takže když prostě nezvládám, tak to posílám na ně, protože to nedá někdy stihnout. Že? Právě. No. To jsou desítky, stovky lidí. No, tak mám v průměru teď měsíčně asi těch 70 žádostí. Že? Za 2,5 roku, nebo od února 2017, 2500 žádostí. Stává se ti někdy, že ti to není dovoleno, aby si odvedl přisedlíka, protože ten člověk si něco ještě má prožít, očistit se, naučit se? Zatím se mi to nestalo. Mm-hmm. Zatím se mi to Takže nestalo. Se na tebe obrací lidi, kteří už uzráli. No, ono se na mě někdy obracejí lidi, že chtějí odvést přisedlíka někomu blízkému, jo, který o tom ani neví, ani se mu to nemůže říct. Jo. Ale, a funguje to? Smí se to? No, tomu jsem se právě chtěl teď dostat, protože to je jako obvyklý dotaz, jo, jestli to můžu udělat bez volní toho člověka.
Ale můj výklad, zase jsem se ptal na hoze někde, můj výklad je takový, že to, co nesmím dělat, co je podle mě černá magie, je omezovat svobodnou vůli jiné bytosti. A když já odvádím přísedlíka, tak se s ním domluvím na tom a on jde teda dobrovolně na základě toho, že mu to vysvětlím. A ten člověk, který má přísedlíka, tak jeho osobní svobodná vůli je omezena tím přísedlíkem. Že ten občas přebírá vládu, naděluje, rozhoduje za něj. Takže vlastně já osvobozuji obě dvě bytosti, aby měli svobodnou vůli. Tím pádem myslím, že se to dá udělat takhle jako někomu, aniž o tom ví. Samozřejmě jiný problém je, že tak, jak vždycky říkám všem, a docela jako dost lidí to dodržuje, že jim pomohou, ale pak musí pracovat oni. A když ten člověk to neví, jo, což bývá často, když se odvede nějaký přísedlík alkoholik, že jo, tak ono to pomůže, ale ten člověk musí na sobě pracovat. Minimálně si dělat nějaké ochranné, energetickou ochranu, ochranné vejčko, aby nepřišel jiný. Že jo. No a to je právě někdy ten problém, že jako, když se to těm lidem nedá říct, jo, takže prostě na sobě nepracují. To je hlavní ten problém. To, že by na to potřeboval svolení, si myslím, že ne. Jako z toho důvodu, co jsem teďko vysvětlil. Ti rozumím. Já jsem kolikrát zažila stavy, kdy samozřejmě ty přisedlíci nechtějí odejít, protože prostě se tam živí a je to jejich úkol a bla, bla, bla. Ale oni hlavně nevědí. Jo. Oni no se jistě. Bojí. A nebo se bojí. Tam se objeví tunel na konci světla a oni si řeknou, co to je, to jsou nějaký ohně pekelný, tak nejdu. A zažila jsem kolikrát, že byli i hodně sprostý. No, to jsem zažil teda. A tak se úplně toho červenala a někdy by si nechtěla úplně jakoby těm lidem překládat, když byli hodně sprostý. Tak určitě máš takový historky, viď? Že nadávají. No mě. No, teď jo, tak jsem to myslela. No, to se tady dá citovat. To, co mi řekl jeden přísedlík. Ale jako vesměs ne. Já totiž pracuju tak, že první, co začnu dělat, jako když se obrátím na přísedlíka, že mu posílám energii ze srdeční čakry. Jo, a to dělám nějakou chvíli, takže ono většinou to zmírní nějakou tu agresivitu. Ale taky jeden mi říkal, přísedlík mi říkal, zmys nebo tí fláknu. Jo. Ale zatím se mi to podařilo vždycky se domluvit, takže jako... Ale je to tam opravdu... Je to, jako svým způsobem je to zajímavá práce. Jo, kdyby tak člověk taky dostává jako poučení, protože jsou tam často přísedlíci, co jsou bytosti z jiných planet, jo, který jsou jako pozorovatelé, člověk se leco zdoví. Jo. Jen kdyby toho nebylo tolik. No, jako. A ono je to těžký, já samozřejmě to můžu odmítat, jako nikdo mě nemůže nic donutit, nevybírám za to nějakou zálohu nebo něco takového, ale když to jsou někdy tak srdcerivné příběhy těch lidí, jak jsou na tom špatně, že se to prostě jako těžko odmítá. Jo. Takže je to složitý. No. A obzvlášť poslední dobou, že jsme na tom hůř a hůř, jakože ta očista je čím dál silnější. A dostala se v podstatě už do všech vrstev lidí, čili v podstatě se všichni očišťují. A ty, co jsou na tom špatně, jsou na tom ještě hůř, jako, myslím i energeticky, jakože je hodně temný. Ale pravda je, promiň, že ti skáču. Nepovídej. Ale já nejraději pracuju s lidmi, kteří už mě poslouchají. Protože tím, jak mě poslouchají, tak mě poslouchá ten přísedlík. Jo. Takže kolikrát se stane, že se na něj obrátím, že já vím, já už jdu. Všechno vím. Jo. Oni se někdy rádi vrací, stává se ti to? Nebo občas teda? Ne, ze zhora podle mě se vrátit nemůžu. Tam je problém je spíš v tom, že když to někdo odvádí, ano. Takže ho takzvaně vyžene z těla, ano. Ale nedostane ho nahoru. Musí ho dovíst na správný místo. Dostat tam nahoru a pak on se teda může vracet. Jo. Já jsem zažil jednoho přísedlíka, kdy mi ta dotyčná říkala, že už jí jedna známa odvedla 17 přísedlíků. Tak jsem se na to podíval, on to byl furt ten samej, kterému se to hrozně líbilo, jak je odváděli. Vždycky odešel na chvíli z těla, že jo, pak se vrátil zase. Tak jsem mu vysvětlil, že to jako je dobrá finta. Ale... To už je skoro jako sport. No, jemu se to líbilo, tak se vždycky na něj někdo obrátil. No, prosím tě, když je odvádíš do různých civilizací, protože prostě odnikač jsou všichni. Jak to tam nahoře vypadá? Tak jako v těch nejbližších rozměrech, to znamená v tom našem vesmíru. Taky tam mají svoje transformace, taky tam mají svoji mobilizaci, jako tady na Zemi?
Já to jako, říkám hodně obšírně. Jasně, tam se určitě velmi ty planety procházejí, ale jestli v tomto přesně, v tomto časovém období jako my, to nevím. Že jo? Tak podle toho, co říkal ten David Wilcock, že jo, tak ten tvrdil, že prostě se dostáváme do určitého místa v galaxii, které je energeticky nabité, takže jak se točí ta galaxie, takže nejenom my, ale i okolní hvězdné soustavy se tam dostávají, takže to může být podobný proces. Jo? Ale jinak se, tak my se pohybujeme v těch kategorii 100 let, 1000 let, že jo? Ale tam jsou miliony let, takže tím procházely určitě mnohé, mnohé planety, obývané planety. Mně se vždycky líbí hrozně, když se dočtu, jak vědci objevili někde vodu a říkají, on by tam možná mohl být život, jo. Přitom ty mimozřešťani se vlítají, jak na pouť, jo. To máš pravdu. A oni uvažují o tom, že by někde mohla být, protože by objevili vodu, tak by tam mohl být i život. A to se ti určitě stává, že někdy s nima i komunikuješ? Vždycky. No jasně, když ho tam a komunikuješ i extra s nima třeba, máš nějaké na ně otázky, jestli nás dost chrání, nebo jestli jsou s námi v kontaktu. Počkej, to nemyslíš přisedlíky, ty myslíš? Myslím ty mimozemské civilizace. No, s těma tolik ne. Ale někdy tam musíš asi pozdravit a říct, já vám někoho vedu domů. Ne, pojďte si ho převzít. Ne, já je odvádím jenom nahoru. Jako ne, že bych je vedl tam do tohohle barda, nebo tam do toho barda, to ne. Máš to na to jejich, nějakou bytost, která už je potom rozdělí. To už je jejich problém, jak se dostanou tam, kam chtějí. Ale je pravda, že se setkávám s bytostma, které jsou tady vloženy na pozorování. Ano, jo? Přesně ty jsem třeba myslela. A třeba ještě, jako když umřou, ano, tak chtějí ještě teda rozšířit teda ten svůj výzkum, takže se přivtělí, aby tady byli co nejdýl, aby získali co nejvíc informací. Že? Ale i tak jsem se s něma se dá domluvit, jo? Říkám, dobře, protože oni svým způsobem trochu někdy jako škodějí, protože odebírají energii a tak, jo? Ale s těma je většinou rozumná řeč. No, tak jako. Akorát dost často se člověk od nich doví, jak je to tady pro ně těžký. No. Jako teda přijít z nějaký ty vyšší planety a teď to tady vnímat. Já jsem dokonce teďko, jsem se díval na jednu dívku a ta je od někud, teda dostal jsem informaci, já to vždycky beru s rezervou, že je z Aldebaranu. A oni, když se chystají k nám, na ten výzkum, jako inkarnovace tady, tak v tom životě procházejí průpravou, ano, kdy si musí omezit, jako do určité míry zablokovat emoce a srdeční čakru. Protože kdyby sem přišli z voleje, tak by to prostě nezvládli. Jo, prostě to, co se tady děje. Takže oni potom na nás působí trošku jako bezemoční, trošku jako že nemají, protože oni si to udělali vědomně, ano, aby to tady přežili. Jo. No navíc tady je hodně velmi zákeřních virů, takže kdyby byli naprosto otevřený, tak daleko víc by se zavěrovali, než když si to hlídají, že mají určitou prostě ochranu. To určitě, ale já jsem teď myslel na to, že si blokují emoce. Určitě. Jo? Aby necítili soucit a lítost, tak no, jako, jistě. Protože to by se tady zbláznili. Že? To by se zbláznili, protože možná, oni se tam určitě nahoře nepožírají navzájem. Možná, že by umřeli, jo, z toho šoku emocionálního. Takže jako, když se rozhodnou, že teda pojedou jako výzkumníci do toho pekla na zemi, ne, tak já to přeháním, tak zase tak hrozný. To je tady spoustu krásných věcí. Takže opravdu procházejí určitým výcvikem, kdy si jako blokujou, protože oni to vlastně uloží do toho, to jsou jako to osobní morfognické pole, to je pole návyků, takže oni si vytvářejí návyky, aby neměli takový soucit a takovou lítost těma, protože by to tady prostě nezvládali. Nezvládali. Většinou se všichni shodnou na to, že nejvíc je pro ně, nebo nejnáročnější je pro mě to, že my se tady navzájem trápíme, týráme, zabíjíme se navzájem a požíráme se navzájem. A to u nich neexistuje, že aby se tam ráno se probudí, dám si ksi na ní souseda. No, to jedno, jestli to je zvíře, nebo člověk tam v tělech jsou duše, jasně, že jo, a duch. Ne, takže pro mě to nepředstavitelný se sežrat ksindaní souseda, jako třeba tady si dáme bůček. Jo, nepochopitelný to, že prostě nějaký dva lidi, kteří se vůbec neznají, nic proti sobě nemají, tak se snaží jeden druhýho zastřelit. Jo, no, nebo takovýhle věci. Jako ty války, ano. To jsou úplně nepochopitelné věci. Že se zabijeme i mezi sebou. Když se nad tím člověk zamyslí, tak to taky chápe, že to je nepochopitelný. Jo. Ale
pravda je, že jako mají to těžký. No. A obzvlášť kvůli něčemu, co těm lidem stejně nepatří, protože až ukončí inkarnaci, odejdou. No ale ono ani nejde, to nepatří. Oni bojujou kvůli tomu, že kvůli, ani ne kvůli sobě. Jo. Kdyby aspoň no, to jasně. bylo v té podobě, že oni po někom střílí, aby na tom vydělali. Mm-hmm. Ale oni střílí po někom, aby to na tom viděl někdo úplně někde jinde. Jo. Ještě zvrácenější. To je úplně nesmyslnější. No to je. Jo, nebo když by, jako neříkám, že to je jako pochopitelný pro nás, jo. Ale když někdo na někoho střílí z pomsty, tak ještě se to jakž tak prostě cítí nějakou emoci. Ano. Ale když jde zabíjet někoho člověka, který ho vůbec nezná, nikdy ho neviděl, jo, kdyby se potkali, tak by třeba byli výborní kamarádi. Že jo? A oni po sobě střílí proto, aby tamhle někdo měl o miliardu víc. Přesně. Mají zatím jenom 50. A jo? Jak jsi říkal, navíc toho sám nic nemá, že jo? No. Jenom maximálně rány nebo smrt. No, tak ho zblbli, že jde bojovat za vlast. To mě fascinuje, když jako nepříjemně, když poslouchám, občas poslouchám to country rádio, kolik je tam těch písniček oslavujících americkou armádu. Jo? No. To je velký téma. Můžu se tě zeptat na rok 2020? Chceš se k tomu nějak vyjádřit? Zeptat se můžeš. Ne, tak já... Chceš se k tomu nějak vyjádřit? Já dostávám v podstatě na každém semináři dostávám otázky toho typu, co bude. A hlavně, kdy už to bude. To je to ale to nejtěžší, jo? Protože člověk může dostat informace, kdy a jak, nebo jak bude ta budoucnost vypadat, jak to dopadne, ale kdy se to zrealizuje, to prostě ani tam úplně přesně nevědí. Jo? Nevím, moje osobní přesvědčení je, že už opravdu se musí něco stát. Jo? Jak jsme se bavili předtím, jo? Ano. Já si myslím, že tady je jeden zásadní rozdíl proti roku 2012. Jo? A ten rozdíl spočívá v tom, že v roce 2012 o tom, že přijde nějaká změna, mluvili ezoterici. Jo? To bylo na internetových webech. Ale teď, když se bavíš s kýmkoliv v podstatě a nemusí vědět o duchovnu a o ezoterice nic, tak každý cítí, že už to takhle dál nejde. Že prostě musí. Jo? Říkám, že ta doba už je těhotná tou změnou. Jo? Takže vzhledem k tomu, že to už se dostává, samozřejmě bavme se o určité části civilizace. Jo? Já nevím, miliarda Číňanů, miliarda Indů myslí na úplně jiné věci, než přijde transformace. Že jo? Ale tady, ale ty zase tolik to kolektivní vědomí lidstva neovlivňují, protože ty nemyslej na nic. Jo? Jako, co bude k jídlu a co bude v televizi. Ještě tak. Ale nechci jim teda křivit. A co bude večer doma? Co bude večer? Ale tady ta situace se změnila opravdu v tom, že hodně lidí už prostě má potřebu té změny. Jo? Jinak mě třeba já se teda ještě vrátím k té otázce 2020, ale dostávám velice častou otázku, jako jaký je úkol. Spousta lidí má pocit, když jsem tam dělal na tom semináři teďko meditaci na Atlantidu, tak polovině lidí tekly slzy, jo, protože jsou z Atlantidy. Jo. Mm-hmm. Takže, a možná jsou byli všichni, ale jenom polovině tekly slzy. Jo. Ale že prostě mají pocit, že by se mělo něco změnit. Jo. Takže si myslím, že z tohohle pohledu, protože to je, když se teda bavím sám s těma kamarádama nahoře, tak říkají, že my musíme udělat tu změnu. Oni, že nám mohou pouze pomoct. Jo. Takže vlastně, když se udělá ta meditace nějaká hromadnější, kde se pracuje s tou srdeční čakrou, tak on říká, ano, vidím, že už trochu pracujete, tak my vám pomůžeme. Ale my za vás nic neuděláme. Jo. Dalo by se to podobně vysvětlit, jako když jsem se bavil o těch přisedlících. Jo? To, že někomu odvedu přisedlíka, nebo že mu je odveden, je pomoc. Ale pak ten člověk, když nebude pracovat, tak přijde jiný přisedlík, nebo se nezmění. Musí na sobě pracovat. Jo? To znamená, oni nám mohou pomoct. Nebo třeba nám pomáhají ty mimozemské civilizace nám pomáhají v tom, že nás chrání před vlivem negativních. Jo? Ale neudělají to za nás, protože to udělat nemohou. Jo? Teoreticky to udělat nemohou, protože, jak říkám, systém, jakýkoliv systém, může pracovat jenom podle toho, jaké jsou jeho jednotlivé prvky. A když se lidi nezmění, jo? A dáme jim volnou energii, antigravitaci, tak se prostě lidstvo nezmění. Musí se změnit lidstvo,
jiná varianta, abychom se dostali, dejme tomu, můžeme tomu říkat, někdo mu říká do 4D, do 5D, já tomu říkám do vyššího pásma frekvence vibrací, což mi přijde jako takový trochu přesnější, ale musíme se změnit my? A my se změníme pouze jenom, když se očistíme. Ano, když na sobě budeme pracovat. Hmm. Zpracujeme si ty nejsilnější bloky a tak. Což taky se děje naštěstí z hůry, protože my sami bychom nebyli schopní si to sami nastavit a ne, očišťovat se. Úplně přesně, jak jsem říkal. Oni nám pomohou. Velmi. Ale když začneme pracovat. Ano. Jo, nikdo, kdo takhle bude ležet a říkat, tak mě pomožte, tak to nefunguje. Ale já jsem ještě se chtěl vrátit k jedné věci, kterou považuji jako za hodně důležitou a popravdě řečeno jsem si ji trochu připravil tady na to. Jak se mi mnoho lidí ptá, co by tady mělo dělat, chtějí mít nějaký, jako jaký jejich úkol. Jo? A tak já se snažím vysvětlit, že protože vždycky se nabídne to, budu léčit. Jo? Budu léčit, jo? Těch léčitelů už tady je. Různých až různých, co si budem povídat, že jo. Ale všichni nemohou léčit, jo. Ale já se snažím přesvědčit lidi o jedné věci. Každý se může stát láskyplnou zářící bytostí a generátorem lásky. A ti, kdo je ale fantastický úkol. A tím v podstatě už a tím, léčí. A tím ovlivňuje velice široké okolí. Ty lidi, kteří jako na mojí jako bych řekl, poput nebo na moji iniciativu začali pracovat se srdeční čakrou. Jo? Otevřeli si, opravdu s ní pracují, tak říkají, ne, že se změnili oni, ale jak se změnilo okolí kolem nich. Jo? Jak třeba v takové hlouposti, když jdou do nějakého supermarketu, že ty lidi se k ním chovají úplně jinak. Jo? Takže právě říkám, když nevíte, jaký úkol, jo? Máte pocit, že máte úkol být láskyplnou zářící bytostí, je to krásný úkol a pomůže to. Jo. Opravdu to pomůže. Takže myslím, že tomuhle se může věnovat absolutně každý a že ta pomoc je možná větší, než když vylečí dva lidi. Že. Tím, když neustále vyzařuje tu ano. energii lásky a to působí na široké okolí a nakazí další a pak může vzniknout řetězová reakce. Takže tím dávám jako tu variantu, když má pocit někdo, že má úkol, že může být ten úkol relativně jednoduchý, ale ne méně účinný. A být dobrým člověkem, to znamená pomáhat, kde je třeba. No to je samozřejmě... láskyplná zářící bytost, já myslím, že to vyjadřuje. Ano, souhlasím se vším. Míro, blíží se rok 2020, to znamená ještě náročnější čas, teda dle údajů z hůry i ze starých záznamů. Mimochodem byl tady v létě Nádý, zástupce od palmových listů, který četl na budoucnost a tak. A bylo zajímavé, všechny ty různé zprávy, co měl, tak všechny se shodovaly v tom, že rok 2020 byl extrémně náročný, kdy má všechno eskalovat, kulminovat a 2021 nějaký obrovský zlom, jakoby zrcadlově k tomu 2012. A každý se ptá, bude to opravdu tak šílený? Ono to už teda šílený je, protože hoří půlku planety a člověk má pocit, že jim taky hoří, že se pálí všechno ty bloky a tak, ale teď otázka teda zní, jak ty vnímáš rok 2020? A vlastně na to si celou dobu odpovídám. Já jsem na to jako v podstatě odpovídám. Ale klidně ještě něco řekni, jestli chceš. Ano. Já si myslím, že, ale říkám, nejhorší je to časové určení. Mm. To opravdu, já myslím, že letos už by se mohlo odehrát letos. Už no. se odehrává. No, ale myslím jako výraznější. Že? Ale ten 2020 určitě bude náročný. Jo? Jenomže otázka je pro koho. Já si myslím, že ty lidi, co na sobě pracují, tak už budou mít hodně odpracováno a nebude to pro ně tak náročné. Jo? Přesně. A bude to náročné naopak právě pro ty... Ano. co můžeme to formulovat, mají nižší frekvenci vibrací, tak pro ty to asi bude hodně náročné. A tam si myslím, že dojde k tomu, jak se mluví o tom určitém zlomu, jo? Tak buď to se někteří z nich jako pochopí a začnou se na sobě pracovat a zvyšovat si frekvenci vibrací, anebo budou mít vážné problémy teda. Psychické, fyzické. No. Ono v podstatě už se hodně děje, že hodně sebe vráž, bohužel i vráž. No. A kdy ty lidi to prostě nezvládají. To je právě, jak myslím, že
tím, jak je teda ten náročný ten transformační proces, ano. Tak ty, jak se říká, jak je ta polarizace, jak o tom mluvím, to je zvláštní. A tuhle myšlenku už jsem poprvé nastínil v roce 2008 ve svém prvním článku na Matrixu, že bude docházet k polarizaci. Tak ty právě ty, co se stávají ještě horšími, jo, tak ty na ně ty energie z kosmu, protože oni je nepřijímají vědomě. Že jo. To, že to chce přijímat vědomě, pouštět to do těla, využívat je jako k transformaci, tak oni prostě vzhledem k tomu, že ten proces je náročný, oni nemají energii. Že jo. A ten nedostatek energie u velké většiny lidí se bohužel vzhledem nedostatku poznání, protože naše školství nic takového neučí, že jo? Že když nemám energii, že si mám vzít ze zhora a ne z druhých bytostí, že jo? No tak si právě berou z těch dalších bytostí a většinou tou agresí, no, protože to je takový nejpřirozenější. Takže právě ty lidi, co na sobě pracují a mají a vědomě prostě pracují, přijímají si ty energie, tak jí mají víc, no a tyhle on to cítí každý člověk, jo? Takže prostě jí čerpají z těch, co jsou poblíž a jsou na tom dobře, takže potom dochází k tomu, že si mi lidi stěžují, že se jim zdají, že ty lidi jsou na ně agresivní a že z nich berou tu energii. Je to tak, ale samozřejmě je proti tomu, nechci říct obrana, ale jako pomoc je to posílat těm lidem tu energii vědomně. Jo? Nečekat, až ji ze mě vyrve, ale posílat ji vědomně. No. Není to jednoduchý. No. To je... Já když teda řeknu tu jednu perličku, co si dovolím říct, jo. Tak jedna z žen měla tu parazitskou kvazibytost, jo. To je ta, co odčerpává tu energii. A já jsem jí říkal, a ona věděla, kdo jí to udělal, jo, kdo to stvořil. A já jsem říkal, no a to by bylo fakt dobrý, aby s tomu člověku, kromě toho, že si teda vyčistíš a vytvoříš si nějaký ochranníčku, aby jsi mu posílal lásku za srdeční čakry. A ona řekla, a to mám tomu hajzlovi ještě posílat energii z srdeční čakry. Ale to je právě to, že má. No, že to jako... Já v téhle souvislosti, já jsem měl meditaci na to otevírání té srdeční čakry a dělal jsem to, že vlastně tam člověk v určité fázi, když to pročistil, že posílal energii ze srdeční čakry člověku nebo bytostem, kterých si myslí, že to nejvíc potřebují. A teď právě na tom semináři jsem to ještě teda jako obvinil, že by měli posílat lásku tomu, koho nejvíc nesnáší. Což je jako nejtěžší. Oni ty dvě bytosti se někdy kryjou, že jo? To je pravda. Ale někdy ne, že jo? A vím, že třeba na tom semináři jsem říkal, tak pošli dvěma bytostem, který ti připadají nejméně sympatický, a pak pošli nejméně sympatickému účastníku semináře. Ale myslím si, že to je právě jako ta práce na sobě. Jo. Když posílám energii nesympatickému člověku, tak pomáhám jemu. Když pomáhám člověku, který si myslím, že to nejvíc potřebuje, tak mi nemusí být nesympatický, to může být blízký, který mi je na tom špatně. A když ji posílám tomu, koho jako v uvozovkách až nenávidím, no tak to pracuji nejvíc na sobě. Že jo? To rozhodně. Takže s tím rokem 2020, no asi já hlavně doufám, že už to bude. Jo. Já sice vím, že to nebude jednoduché, a na druhou stranu si přeji, aby už to bylo, protože jako neustále to protahovat, jo, to je... Je to složitý a už bychom to potřebovali všichni, taky už bychom se potřebovali odpočinout občas. No, to bychom potřebovali. No, takže tak. Si myslím, že by to opravdu už k tomu mělo dojít. Jo, v tom. A náročný to bude, ale myslím, že ty lidi, kteří na sobě pracují a vědomě přijímají ty energie z kosmu, že by nemuseli proto být náročný. Náročný to samozřejmě může být a pravděpodobně bude, protože jsme obklopeni lidmi, kteří mají nižší vibrace nebo nízké vibrace a dokonce teda to bývají občas naši blízcí a tam je to vůbec nejtěžší. Že? Já jsem měl jeden ten pořad a článek, který se jmenoval Co jsme ochotní obětovat pro transformaci. Jo? Jo, protože může dojít k tomu, že tvůj blízký člověk, který ho máš rád nebo ráda, prostě bude mít těžký problémy. Že? A jestli přesto chceš transformaci, i když víš, že třeba tvůj milovaný syn tady nezůstane, nebo to,
Takže to byla zajímavá otázka, která zarazila teda hodně lidí. Jo. Na tom začali uvažovat jako... Ono se to v podstatě stává každému v životě, že třeba přišli o spoustu bývalých přátel, protože ty kleště, jak se rozevírají, nebo nůžky, tak v podstatě se najednou od sebe vzdalují. A třeba když potom jde nějaký ten příbuzný přátel do svého procesu, tak to kolikrát ani neustojí, tak ten vztah to ani neustojí tím pádem. No, kdyby to byli jenom přátelé, ale oni jsou to manželé, kteří mají děti a ano. Tam jako malý, myslím, teda tam to se bohužel děje se to dost často. Nejtragičtější teda z tohohle pohledu je situace, kdy většinou to bývá žena teda, ale bývá to i obráceně, kdy teda jeden z těch partnerů se stává tím ještě slušnějším a ten druhý ještě neslušnějším, že jo. Tak tam se to rozevírá ty nůžky a tam pak jsou jako velké problémy a dochází hodně k rozchodům a tak, jo. A někdy to bývá docela, jako co dostávám ty informace, fakt to bývá drastické, že jo. Zejména, jsou ty děti, jo. Tak no, je to těžká doba. To jo. A tam je taky třeba obrovský sousto lásky. Neustále do toho vztahu, přestože teda končí, rozpadá se, tak tam posílat co nejvíc lásky, když je to... Vlastně tam je to přímo na místě, ano. Protože čím víc lásky, tam je tím méně trpí děti a vůbec ten vztah. No, je to problém právě, když je tam... protože rozcházejí se i lidi, protože je to složitý, ale rozcházejí se i lidi, kteří jsou oba v té lepší polovině, jo, co se zlepšují, ale tam se prostě je šance, že se domluví, ale když prostě opouští, říkám, dost často to bývá žena, že už nemůže vydržet s tím člověkem, tak když opouští toho muže, který jde tím směrem dolů, jo, tak to někdy bývá jako drsný, protože oni už, obzvlášť ty mužský, jo, ta mužská ješitnost, ta dokáže věci, tak začnou mstít přes ty děti a tak. Někdy je to fakt jako složitý, no. Ale asi se to nikdy nedá jinak řešit. Asi to jinak nedokážou. Často se mi ptají lidi, co mají dělat, když jsou ve vztahu a ten vztah do nějaké určité doby fungoval a pak najednou jeden z nich jde do velmi silných procesů. Něco si se mu tam otevře z minulosti a zpracovává si. A s tím vztahem to neuvěřitelně otřásá. A co mají dělat, jestli mají vydržet, až to skončí, až se to dočistí, až ten proces, protože ty energie opravdu jsou náročné, anebo jestli mají odejít, protože ten vztah už je tím nabouraný, tím jeho procesem. Si myslím, že se to nedá odpovědět obecně, že záleží případ od případu. Že jo. Samozřejmě vždycky bych doporučil se pokusit jako pomocí ty teda neustálému posílání lásky a pomoci tomu partnerovi. Někdy to fakt zafunguje. Jo? Někdy ten partner si to uvědomí, ta energie lásky na něj zapůsobí a pomůže mu to. Někdy to bohužel jako prostě už nejde. Ten vztah je jako natolik jako jak bych řekl, ty dva jsou natolik nekompatibilní už vzhledem k té rozdílné výši frekvence vibrací, že se s tím nedá jako nic dělat. No. Ale je to prostě... Individuální, viď? Je to individuální, ale je to složitá doba. No. Teď se to děje samozřejmě jako víc. Já s tím se teď dostávám neustále do styku, je, že tak ženy kolem 45 až 55, že prostě jsou sami a nejmají vhodného partnera. Já furt si říkám, kde ty mužský jsou. Jo, možná jsou na fotbale nebo u piva. Ale prostě opravdu hodně žen kolem 50 orientačně tak nemohu najít vhodného partnera. To, že děti už jsou z domu většinou v tomto věku. No. A oni už se rozhodli, že vlastně ten vztah, který doteďka drželi kvůli dětem, že tak už, ta ho ukončí. Už, a... No, ale kde jsou ty mužský? Mě zajímá. Buď jsou ve vztahu, anebo na pivu. No, je to problém, jako říkám, opravdu hodně, hodně žen teda. Je to pravda. Takže nevím, no, uvidíme, jak to dopadne. Já říkám, že jsem bezbřehý optimista. Takže napodobně. A to je jediné, co nás drží nad vodou. Věřím tomu, že to dopadne dobře. Dopadne to dobře. Snažím se jako co nejvíce
na tom pracovat, co my síly stačí. Že jo? Takže. Dopadne to dobře a kdybychom neměli tuhle optimistickou myšlenku, asi bychom patřili mezi depresivní lidi. Někdy to není to jednoduchý. No. Já ještě si myslím, že vzhledem k tomu, že jsem jako psychicky vždycky byl hodně odolný a i teda dost optimista, tak ono zvládat ty neustále jako žádosti o pomoc, ty příběhy. Jo. Já vždycky někomu říkám, který mi vypráví, že na tom, jako že se mu nedaří, a říká, víš co, já ti pošlu pár příběhů a zjistíš, jak si na tom dobře. Jo. To jsou fakt hrozný příběhy. Jo. Těch lidí, co zažívají nemoci, ano. Jo, a chodí po lékařích a doktoři prostě řeknou, ty udělají vyšetření a zjistí, že jsou zdraví, akorát, že ty lidi v podstatě skoro nemůžou chodit ani nic. Jo. To je obrovský téma. Když třeba někomu se uvolňují v určitý části těla nebo v určitý fázi jeho bloky, tak to vypadá jako těžká nemoc a ve svý podstatě se mu nic neděje, ale ty bloky ho tak ochromily. Třeba nemůže ani chodit. Nebo... No to ale může být jenom obyčejný přísedlík. A nebo přísedlík, ale no. Já znám třeba hodně lidí, co se jim uvolnila hadí síla, která vlastně tím uvolňuje bloky na páteři a oni třeba byli půl roku úplně jakoby neschopný... Pohybu. Neschopný pohybu. A doktoři jim řekli, vy ale nic nemáte v podstatě. Že nic nezjistí. Na to hledali nějakou diagnozu, kterou nemohli najít. Tak přísedlíka taky nezjistí. Nějaký přístroj by nebyl špatný, kdyby byl zjišťovaný. No to by bylo úžasné. Já teda jeden přístroj znám. Ale kolikrát je to v podstatě jejich odblok, jejich transformace, jejich obrovský ano. odblok. Ano, no. Což zažíváme úplně všichni obrovský odblok. Každý po svým. No, a co se mi líbí, když... Duchovní člověk se snaží i o to fyzické zdraví, že si pěstuje kondičku. Ty taky sportuješ, viď? No, tak já myslím, že jsem typický příklad. Ne, já hodně sportuju. No, je to nesmírně potřeba? No, podle mě to tělo je potom odolnější a vydrží víc. No, ale hlavně já jsem zjistil, že když chodím pravidelně hrát tenis a je to náročný fyzicky někdy, tak mě bolí tělo. Ale když týden nic nedělám, tak mi to tělo bolí víc než druhý den potom, co hrou 2 hodiny tenis. No, to je přesně ono, jo. O čem jsem chtěla mluvit. No. Že je třeba tomu tělu pomáhat a utužovat ho, aby prostě bylo odolný vůči právě těm dalším procesům, který ho čeká, nebo kterých je. Tak ono to samozřejmě pomáhá i na psychiku, že jo? Vyplavují se endorfíny. Ano, určitě. Já jsem teď chodil běhat na tom. Běhat a plavat samozřejmě. Mm-hmm. Vždycky ráno ještě, než začal nějaký ty... seminární aktivity, tak jsem se šel proběhnout. Ne, ten sport je... Já vždycky říkám, protože jsem měl firmu a bylo to náročné, tak si myslím, že mě hodně zachránili dvě věci a to je to meditace a sport. Ano. Mě udrželi v nějakém jako módu. Pro to tělo je to spásný přímo. Ten pohyb, no, já bez něj nemohu být. Myslím, že ještě nějakou dobu budeme v tělech. Oj, mně se těle líbí. Ne, tak je to jedna zkušenost. Že my máme těch inkarnací tolik tolik pobytů, když už máme jenom plazmatický těla nebo nemáme, ano. Tak si to užijeme. Jak já říkám, smyslem života je život. Víš. Ne, a nevíc, ono to tady trošku, chutná, víš. Trochu odporuju jako takovým těm spíš teda jako z pohledu tohohle východním náboženství, který říká jako teď... Musím na sebe pracovat co nejvíc, abych už se nikdy neinkarnoval. No. Dík je to zážitek úžasný. Já vím, že to občas bolí, no. Ale zase na druhou stranu, kdyby to nebolelo, tak bychom nezažili to hezký. Jo. Já jsem pracoval s několika lidma, z nich některý si totálně zablokovali emoce. Necítili absolutně nic a říkali, že není nic strašnějšího. Jo, že to je daleko horší, než bolest, jako nešťastná láska nebo něco takového. Jo? Že to je daleko horší, nemít vůbec žádný emoce. To věřím. Ale kromě toho, ještě taky jsem při nějakých z těch stavech rozšířeno vědomí, jsem se třeba dostal i do jiných životů, nebo možná inkarnací, nebo prostě jiných těch realit. A tam je zajímavé to, že je tam třeba úžasná harmonie. Jo? Prostě, ale... To, že tam je úžasná harmonie, cítíš až teprve, když se vrátíš. Tam je to normální. Mm-hmm. Jo? Tam ti to nepřijde, tam je to prostě normální život. Jo? Tam, takže
Já to vždycky přirovnávám trošku jako nepřesně, že člověk, který jezdil v Trabantu a sedne do nového Meďáka, tak to cítí úžasný, ale jak dlouho? Rok? Při nejlepší. To znamená, já na to připravu lidi, když se posunem do toho vyššího pásma frekvencí, bude to úžasný. Jo? Ale kdybychom tam byli celou dobu a nezažili tenhle ten náš dosavadní život, tak by nám to přišlo úplně normální. Všechno je relativní. To máš pravdu. Ne, když za tebou přijdou lidi, kteří mají přesně tento problém, jsou přecitlivělí a vůbec nevnímají nějaký ten balanc mezi realitou vnitřní a vnější. Prostě ta vnější realita je nějakým způsobem velmi deprimuje. Tak tyhle lidi si většinou potřebují uzemnit. No. Jako, protože ona je ta tendence takový pracovat na těch horních třech čakrách, že jo? A tohle se lidem to stává, když nemají ty zpracovaný dolní tři, že? Ale když teda můžu soudit podle sebe, prostě nemám jinou možnost, než se od toho určitým způsobem odblokovat, jo? Potlačit ten soucit, protože já bych nemohl pracovat. Jo? S těma, prostě to si někdy přečteš e-mail a člověk brečí, doslova, jo? Takže prostě musí si to nějakým způsobem odblokovat, protože by nemohl vůbec pracovat. Čili najít nějakou rovnováhu mezi tou šíleností té reality a mezi tím, co k sobě pustíme a co nepustíme. Ano, určitou harmonii, no, jinak to asi nejde. To. Kdyby člověk jenom rozpitvával, co je tady všechno špatně. Jo. Ale zase na druhou stranu, já si myslím, že jako, když člověk jde po lese nebo je u moře, tak jsou tady krásné věci, že jo? No, ta příroda je nádherná. Nebo když vidí dva mladí lidi, jak se objímají, jak se mají rádi, nebo ty děti, když si hrajou nezatížený, tak je tu spoustu krásných věcí, takže člověk, já bych to neviděl jenom tak negativně, jako tuhle planetu, jako že to je jenom peklo. No, je to určitá fáze, je to určitá, můžeme tomu říkat, škola, je to určitá zkušenost, kterou jsme si zažili. No. Já vím, že se nám to možná mluví, protože bychom mohli žít v daleko horší realitě zde na planetě, že jo. Relativně se máme docela dobře, máme co jíst, ale myslím si, že je dobré se soustředovat i na to krásné, co je tady. Že to pak dosáhneme té harmonie a zvládneme se vyrovnat i s těma negativníma věcma. Na televizi se teda nedívám, ale na internetu se toho člověk taky doví dost jako negativně, když vidíme, co teďko teda se s náma snaží dělat. Já to většinou říkám v perličkách, protože to jsou fakt, to už opravdu. Já teda doporučuji některé ty zprávy vnímat opravdu jenom se tomu smát. Je to furt lepší, než brečet, že jo? Míro, co bych si tak chtěl divákům zkázat na závěr? Tak já myslím, že jsem ten závěr vlastně do určité míry už učinil. Jo, udržovat předtím. Rovnováhu, viď? Ne, ještě ne, stát se lásky plnou zářící bytosti. Opravdu to může každý. Každý může v kterémkoliv okamžiku během dne, v autobuse, v metru, přes den, na ulici, přijímat energii sedmou čakrou do čtvrté a posílat to všem. To je věc, která, jako já si myslím, že to je, ještě kromě toho si myslím, že to je věc, je to nástroj, proti kterému ten systém nemá žádnou obranu. Přesně tak. Jo. Proti tomu nemá obranu a působí to na všechny lidi. Takže to bych asi jako vzkázal. No. Málo to stojí a nejvíc to přináší. Ano, ono to nestojí skoro nic. V podstatě. Tak já bych s tím chtěla otevřít příští rok. Abychom se navzájem podporovali té lásce, předávání lásky, abychom zůstali ve srdci, protože ať se děje cokoliv, to srdíčko nějakým způsobem se nesmí zavřít. A dokáže neuvěřitelné věci. A dokáže neuvěřitelné věci. Takže mějme se rádi a zůstaňme v srdíčku. Měj se krásně. Taky. Ahoj. Děkuju.